Teď s tím vedem asi 10 let a myslím si, že takových 8 let budeme tu asociaci hrát. Ale v různých, tak, v různých podobách, a to je nejvyšší podoba, to jsme hráli, tak jsou dva, já nevím, na dvouček, málo koncertech jsme to takhle hráli. Takže vlastně to považujete za novinku, starou tak 8 let. Jo. Yeah, I'll take the chair, I'll take the wheel, I'll take the chair, I'll take the chair, I'll take the wheel, I'll take the chair.